Za prvé je to, řekněme, nějaký pozůstatek skvělého raného Gočárova díla. Za druhý, už to není průmyslový objekt, transformoval se do skvělé funkce. Transformace vlastně industriální architektury do podoby vlastně občanské stavby není úplně jednoduchou záležitostí, i když se to tak zdá, protože my jsme už z principu fascinovaní těmi velkými prostory, kterými vlastně disponuje ta industriální architektura, a někdy se vsadí právě na to, že to něco výjimečného v těch stavbách už je, a více to možná adoruje než ta užitkovost pro toho současníka, pro toho člověka, který sem jde už za jiným účelem, než přenášet pytle mouky. Světlo je v galerii zásadní téma. Já jsem rád, že tady vidím vlastně hodně světla přirozeného. V těch výstavních prostorech, kde se bude ukazovat současné umění, tak nebude vůbec žádný důvod zakrývat okna, stínit. Prostě tady bude moct fungovat to denní světlo na plný pecky. Určitě se bude muset nějakým způsobem korigovat a utlumovat a řídit. Ale k tomu máme světlo umělý, a to víc bude teda fungovat asi v tom sále, kde se bude ukazovat to staré umění. A vlastně nemáme vůbec pocit, že jsme tady na okraji. Máme pocit, že jsme tady prostě v jednom z těch rozhodujících bodů, který vlastně to město určuje.